Přenádherný nedělní hodový průvod jde ulicemi Velkých Bílovic. Přes stovku krojovaných kráčí prostárky a nás překvapuje, jak jsou sehraní a jak úsměvy a vznešenou chůzi vyvolávají úžas na tváři přihlížejících. A těch tedy je plné ulice. Celý průvod přichází prostárky, ale ty zatím není vidět. Uvnitř domu se totiž odehrává tradiční rituál. Ten velkobílovický je něčím výjimečný. Co se děje uvnitř, nám popsali loňské stárky. Kluci si vlastně došli pro svoje stárky průvodem. Holky mají nový šaty, takže kluci jich tam vidí poprvní v tým novým. A vlastně holky tam pro nich mají nachystané věci, které vám teďka popíše Eliška. Mají tam pro nich vlastně kordelu se stárkovskýma mašlama, potom klobouky s rozmarínama, a mašličku na juchačku a ještě asparátový věneček. Je to tradice tady ve Velkých Bílovicích, že se to takhle děje? Jo, to se dělá od nepaměti. Každý rok je to vlastně stejný. Stárky měly ještě nějaké košile, tak co to bylo za košile? Tak ty košile mají nachystaných pro kluku na večer a na zítra. U domu stárky je tradiční veselí, zpívá se, podává se občerstvení a všichni netrpělivě čekají, jaké to sukně letošní stárky vymysleli. A je to venku. Přenádherné sukně, které letos děvčata vymyslela, se opět velmi povedly a byly zase jiné, aby byl průvod hezky barevný. V letošním roce měli tak možnost všichni vidět hned 4 dvojice stárek od těch letošních, loňských, předloňských a předpředloňských. Děvčata se takto i řadí v průvodu. V čele jdou stárky a bývalé stárky a pak se děvčata řadí podle věku. Celý průvod prochází ulicemi Velkých Bílovic až pod Zelené. Konečně máme příležitost i my vyspovídat stárky s nejen stejnými sukněmi, ale také se stejným křestním jménem Adéla. Všichni se těšili, jaké jste si letos vymysleli sukně. Každý rok to tak je, že se čeká, s čím vyjdete. Takže jak vás to napadlo, jak jste se spolu domlouvali? No, my jsme chtěli určitě petrolejovou barvu a jelikož taková barva už byla, tak jsme zvolili takovou aspoň portu a byli jsme rádi, že jsme se shodli na jako světlé barvě a tmavé portě, která jako není tak typická, když se podíváte, většina holek má bílé porty, takže ta barvná se nám tak víc líbila, že to tak hezky vynikne a budeme tak něčím jako jiné zvláštní. Byl to čistě váš nápad nebo vás ještě někdo inspiroval? Ne, byl to čistě náš nápad, chtěli jsme u toho být jenom my dvě, aby nám do toho nikdo nekecal, ať čím víc hlav, tím víc problémů, takže jsme chtěli být čistě jenom my dvě, ať to máme všechno v klidu, tak jsme si to objížděli sami. Kdo potom šil tu sukni nebo kdo se na tom podílal? Šili nám to vlastně tady paní z Bílovic, které to šijí už několik let a chtěli jsme to svěřit jako někomu, kdo ví, co má dělat a hlavně, aby nám to šili vždycky dvě stejné ženy, aby jsme to neměli každá u někoho jiného, aby tam nebyly nějaké rozdíly potom. Jaké to pro vás bylo obléct si tu novou sukni a jak jste se potom cítila, když jste vyšla z toho domu? Bylo to dost dojemné a byli jsme hrozně šťastní s Polem, že to máme už za sebou všechno zařízené a bylo to krásné. Co vás ještě dneska čeká náročné? Akorát čekáme na přespolní chasy a potom bude solo hosti a už večeře. Zapojili se rodiny i do vlastně chystání večeři určitě? Samozřejmě, je to hodně na rodičích. I když to může vypadat, že hodovní neděle patří zejména stárkám, tak i stárci nesmí zahálet, zejména ve zpěvu a tanci. Sedm roků nebo páre.
nejsložitějšího čeká? Čekat na přespolní. To je to nejhorší. Kolik myslíte, že bude přespolní? Já myslím, že dost. U nás je to dobrý. Naším úkolem bude dneska i postarat se o všech, co dojedou, aby to tady měli pěkný a užili si to s náma. Hody ve Velkých Bílovicích, to je nejdůležitější akce ve městě. Občané jsou hodně folklorně založení a vše musí být opravdu dokonalé. Hody to jsou pro naše město skutečně největším svátkem v roce. Je to opravdu velmi významná událost a podle počtu krojovaných je zřejmé, že se tady ta tradice a folklor skutečně dodržuje ve velké míře. Město Velké Bílovice je opravdu extrémní v počtu párů, tak čím myslíte, že to je? Já si myslím, že je to především tím, že se to skutečně pěstuje už v těch rodinách, ta láska k tomu folkloru. Je to i tím, že opravdu tady ty rodiče i prarodiče mají tu vůli investovat do těch krojí. A v žádném případě jim to není líto, protože je to pro ně, pro všechny čest. A určitě samozřejmě sehrává roli i to, že jde kamarád, tak se připojí taky. Takže to si myslím, že je takových víc aspektů, které vedou k tomu, že ten počet krojovaných je tak vysoký.